a viděl jsem, že nesmím být takový moc pod tlakem, že pak to bude těžký, že on hraje výborně, když má čas. Ale prostě se mi to nedařilo, jsem jeho dostal pod ten tlak, on vždycky hned servisem nebo returnem si získal tu převahu a pak v té výměně mě pak vždycky dohrál, takže jsem prostě neměl moc čím dneska. Těžký hodnotit po takovém zápase, urál jsem je dokolo, to není jako nic moc, nebo ještě jsem se třeba cítil i na lepší výsledek, ale zase na druhou stranu. Včera jsem vyhrál těžký zápas, skoro prohranej, takže těžký hodnotit po takovém zápase. To ani ne, já jsem se cítil dobře, já jsem se možná cítil fyzicky líp než včera, myslím, že o tom to nebylo dneska. Ten zápas byl vlastně diametrálně odlišný od toho včerejšího, tak dá se říct, že vám třeba tohle tak nesedělo ten jeho styl, nebo to bylo čistě formou a kvalitou soupeře? Určitě tady ten styl, prostě já jsem neměl čas na nic, moc jsem si nezautočil, jako bych furt se bránil, takže to určitě to je nepříjemný pro mě.